Strašně dobrá prdel, tohle. Jo, máš ale malýho, ty vete. Nehnus. Člověk něco rozbijou, čuráci, ne? Zítra je brácha vykastruje, baba. Ty vole, Pepo, nadával tvý mámě. Já říkal jsem o ní, že je to lesba, vole. Ale Bob chce píchat. Baba, Jo. Ty král, ty vole, jako... Ty vole, Pepo, ty jsi úplně k ničemu. Jo. Jo, jo, se mi líbí. Pojď, jo. Jo, ty, to mám rád. Čuráku, vypadí tím na to tu hlavu zpátky. Jo, děti. Moc. Dej mu ji. Ty vole. Mně se tak líbí. Jo. A Pepa už je to netvrdě, už je to tu, jo? Čuráci! Doufám, že čeká. Počkej, ještě trochu. Moc. Mě bolí hubou. Ty vole, mě bolí všechno, mě bolí čurák. To stavlí strašně porno. To je muzika, jo. Já už nemůžu. Dělej. Napalmují. Kdyby to bylo vážný, tak se na to takové dívám, ale vím, že to je z prdele. Doufám. Dělejte vy čuráci. Jaký final. Jak nejsi to super. Vole, moc. Ty vole. A věc co rozsekají. Ale čumek mi napálí, no. Moc. Dobrý, necháme to na 4 minuty, ještě máte půl minuty se vozlit.